proč mi nikdo neřekl, jak to mám dělat? Láďo, Ladislave, potřebuješ poradit? Jsme tady pro tebe. Zdarec šviáci. Dneska si ukážeme, jak si správně nastavit délku švihadla tady společně s Láďou, který je náš kamarád a hraje americký fotbal. Nastavení délky švihadla je naprosto rozhodující a zásadní pro celý tvůj vývoj ve skákání přes švihadlo. A pokud se ho nastavíš špatně, tak se můžeš nervnout jak tady Láďa. Tak jdeme na to. První věc při nastavení délky je, že by ses měl zařadit do jedné ze tří skupin. A to je začátečník, pokročilý anebo samuraj. Začátečník je švihák, který si právě pořídil švihadlo a učí se skákat s nožmo a střídat nohy. Pokročilý švihák je ten, který zvládne více než 100 přeskoků bez chyby, učí se základní triky a umí střídat rychlosti. Švihák samuraj bere švihadlo jako bojové umění a dennodenně brousí svůj skill. My používáme pro nastavení délky takovou pomůcku, kdy si lanko přišlápneme jednou nohou. A pokud se zařadil do kategorie začátečník jako Štěpán, tak by ti rukojeti měly sahat po podpaží. Takže když Štěpán takhle natáhne ruku, rukojeti krásně mu sahají po podpaží a má správně nastavenou délku. Pokud se zařadil do kategorie pokročilý jako tady Ladislav, tak by ti konce rukojeti měly sahat mírně nad prsa. Takže když si to Ládík natáhne, zvedni ruku, tak mu ty rukojeti krásně končí mírně nad prsy. Kdyby tady byl Štěpán, tak by mu ty rukojeti jako začátečníkovi sahaly až po podpaží, takže srovnání může být třeba takové. Jo, takže teďka má Láďa správně nastavené švihadlo pro kategorii pokročilý. A jestli jsi samuraj, jako tady můj bráška, tak ti nastavení délky nemusíme ani ukazovat, protože už víš, jak s délkou pracovat. Tady brácha to má nastavené mírně pod prsa, ale záleží taky na případech, jaké zkouší. Pokud se snaží naučit nové triky, tak brácha ví, že si může nastavit švihadlo delší, protože to ještě nemá tolik zažité. Naopak, když zkouší třeba co největší počet dvojšvihů nebo nějaké rychlostní věci, tak si zase švihadlo zkrátí, protože ví, že tam neudělá žádnou chybu. Takže jestli jsi samuraj, tak ti k nastavení délky nemusíme nic říkat. Abychom si zhrnuli nastavení délky, tak pokud jsi začátečník, tak ti rukojeti sahají po podpaží. Pokud jsi pokročilý, tak ti rukojeti sahají nad prsa. A pokud jsi samuraj, tak ti rukojeti sahají pod prsa, a.k.a. ty už víš. Máme tady jeden detektivní případ a potřebujeme ho vyřešit. A přiznáme se, že Láďa před tímhle videjkem měl švihadlo nastavené. Ukaž. Jo, jenže přece si byl pokročilý, ne, dneska, tak... Víš, měl mít jinak, že? A jo, Máro, co si o to myslíš? No má to extrémně dlouhé. A víš, co to způsobuje s tvojí technikou, Ládíku? Vůbec netuším, Marku. Když máš tak dlouhé švihadlo, tak to způsobuje to, že když skáčeš, tak ti dopadá vlastně daleko od nohou a způsobuje to, že se odrazí a ty zbytečně děláš chyby. A abys tady tu situaci zachránil, tak se ti automaticky prostě rozjíždějí ruce do strany a ty potom máš neefektivní práci rukou. Ale to už je zase příběh a videjko, kde máme jako trošku jiné informace a určitě to pomůže. Takže se koukni když tak tady, proklikni se, dá ti to taky spoustu informací. A jenom ve zkratce bych řekl, že tady ta práce a pozice rukou potom může za to, že třeba nemáš takovou kontrolu nad švihadlem a takovou sílu. A ty máš sílu jak byk. Tak půjdeme se teďka kouknout na to, jak to bude vypadat, když si to švihadlo trošku zkrátíš. Pojďme se teďka podívat, Láďo, jak jsi to nastavil, abychom dokázali, že opravdu to máš jako pokročilý. Na to. OK, souhlas. Tak Láďo, prosím tě, pojď nám ukázat, jak skáčeš. A víme, že to je pro tebe nové, tak dej nám nějaký feedback, jestli to je dobrý, špatný. My chceme slyšet i to špatné, ale. Zkus zrychlit ještě. Jo. Jsi docela natrénoval tady, no. Dej nám teda feedback, jaké to je. Nedokážeme si to představit, nedokážeme se do toho vcítit, tak povídej. Jo, připadám si rychlejší. Připadám si u toho více jako... Jsi střela. Připadám si rychlejší, ale taky mě to nutí spát ty ruce k více k tělu, což je pro mě nezvyk. Takže taky je to pro mě složitější. Jo, to jde to vidět, že to je pro tebe nezvyk, protože si celou dobu byl zvyklý na delší švihadlo a automaticky spát ty ruce do stran, takže úplně chápu, že
to je pro tebe něco nového, ale zároveň, když to budeš teďka pilovat, tak budeš přesně rychlejší, budou se ti lépe ty věci dělat, bude to chvíli trvat, ale bude to stokrát lepší. Extrémní potenciál, extrémní. Pať. Takže, jestli si vám video líbilo, jestli si vám líbilo, jak Láďa skákal, tak dejte like, odebírat a vidíme se u příštího videa. Čau.